Praha začala se stavbou nové tramvajové trati z Holině do Slivence. Koleje, po kterých budou vedeny linky číslo 4 a 5, mají navázat na úsek ze sídliště na Barandově. Nový úsek bude dlouhý asi 500 metrů. Jsme v oblasti Barandova, kde vzniká v podstatě nová městská čtvrť. Bude tady bydlet okolo 8 000 obyvatel, takže je vlastně rozhodně nejenom přínosem pro místní z Holině, Slivence, ale i pro nové obyvatel. Aby zde byla kapacitní městská hromadná doprava. Barandov a to přilehlé okolí bylo tradičně obsluhováno autobusy, které nejsou tak ekologické, nejsou tak kapacitní, takže to zavedení té kapacitní ekologické dopravy bylo důležité. Nová tramvajová trať tak bude sloužit především obyvatelům Holině a Slivence, ale také obyvatelům plánovaných bytových domů a návštěvníkům připravovaného obchodního centra. Teď jsme vlastně u odstavných kolejí za tramvajovou zastávkou Holině, za úvratí, a ta tramvajová trať, kterou vlastně budeme stavět tu druhou a závěrečnou etapu, tak povede vlastně rovně tímto směrem ke křižovatce ulic u Náhonu a k Barandovu. Tam překříží ulici u Náhonu, stočí se zhruba o 90 stupňů západním směrem a povede paralelně kolem ulice k Barandovu. Na prodloužené trati pak budou zpočátku vedeny linky číslo 4 a 5. Do Slivence by podle koncepce, kterou schválila Rada města v minulém roce, měla být prodloužena nejen současná linka 5, ale i linka 4, která jezdí ve špičkách pracovních dní. A ty vozy, které dneska máme vázány na linku 5, ty obousměrné, tak ty by měly být pak převedeny na tramvajovou linku do Libuše, protože v Libuši také bude nějakou dobu jenom úvraťové obratiště. Stavba navazující trati z Barandova do Slivence teď potrvá asi 8,5 měsíce. Nový úsek vyjde dopravní podnik na zhruba 233 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.